Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u 30. dílu Traincraft serveru. A jak už asi z dílky videa poznáte, tak je to speciál za 400 odběratelů. No a z názvu videa už jste taky mohli poznat, že tady na tom placu si postavíme Davidov, respektive si rozvrhneme jenom koleje, jak to v tom Davidovu chceme. A jo, snad to bude dobrý. Tady přichází tady dvoukolejná neelektrifikovaná trať ze směru Párek. Jo, tady je prostě Párek. No a my tady potřebujeme nějak se připojit k jedné jednokolejce, udělat tady nákladní spojku na uhelnou magistrálu. No je toho celkem dost, jako popravdě, no, takže tak. No a aby toho ještě nebylo málo, tak uděláme tady takový menší metro, což teda uvidíte, jak vyřeším, protože to začnu řešit už teďka asi. Krása. Tady ten spodní S-bahn v tom tunelu, ten si vyřešíme potom. Jenom prostě, aby to tady takhle bylo, teď si vyřešíme tu hlavní trať, která by už tady sice dvoukolejná být úplně nemusela, ale tak, když tady jezdí jenom, nebo budou jezdit jenom rychlíky, tak asi to úplně nevadí. Takže teďka tady budu muset popřemýšlet, jak to tady chci. Můžeme to udělat ještě takhle, že tady bude takový jesíčko. Tak, ještě si musíme vzít malou kolejničku. Takže můžeme to udělat ještě tak, že tady bude takový menší esíčko a že tady bude nějaká stanice, jakože větší, jako třeba v Mnichově München Passing, nebo v Praze je Praha Libeň třeba. Přemýšlím ještě, třeba jako je takové z Neustadt ještě, nebo nevím, k čemu dalšímu bych to přirovnal. Tak, když bych to tady udělal takhle, vychází to, jo, dobrý. Tak. No a toho místa tady fakt není hodně, no. To se asi ještě tady možná bude zvětšovat, i když uvidíme. Můžu to udělat asi takhle. Přemýšlím, kolik kolejí sem dáme. Asi 5 nástupišť bude stačit. Jo, to by mohlo stačit. Nebo respektive mělo. A 5 nástupišť tady bude taky z toho důvodu, že přesně takhle. Tady bude ta jedna vedlejší trať, která povede z Davidova. No a samozřejmě u těch vedlejších tratí nezůstaneme, jenom s tady tou tratí. Potom tady z toho nádraží povede nějaká jenom lokálka, kousíček, třeba tady někam, kde bude jezdit 810. Můžeme sem dát žlutou 810, proč ne? Ale spíš možná ten Nybert nebo Unifik, jo. Ta žlutá není úplně taková nejvíc nostalgická nebo nejhezčí. Nejhezčí je samozřejmě červená, to jíme všichni. Takhle už by to mohlo stačit. Hlavní je, aby se sem vešly rychlíky, který jezdějí se 6 vozama. Dvě koleje tady budou bohatě stačit, takže můžeme si tady jenom říct, jak to tady chceme, a asi klasicky dva bloky mezera, takže takhle. Jo, tady ještě bych měl udělat tu kolej na tu lokálku. Takhle třeba. Můžu jít rovnou dál. No a samozřejmě dál už tady bude Davidovský hlavní. Což bude taky zajímavý. A přemýšlím, kde ho udělám. Asi někde v tady těch místech bych ho udělal. A možná, když to tak vidím, tak když to hlavní nádraží bude tady, tak tady bychom si ještě mohli udělat nějakou zastávečku, jakože pro ty vlaky, které budou jezdit tady pod, ne, tady pod ty jednokolejný koleji prostě na jich. Tak tady třeba udělám tu zastávku. A uděláme to jenom takhle dvě široký. Tak nějak na Regínu. Když se podíváme, tak 15 bloků, o, ještě malinko víc, když to tak vidím. Dáme tak 20, 17, 18, 19, 20. A samozřejmě to samé uděláme tady. No a tady už nějak bych to zatočil doleva. Samozřejmě
rychlost 80 km v hodině. Takže takhle. Teď tady uděláme, ne, ještě kousek, to pojede samo. A pak tam uděláme kolejové spojky. Budeme ještě muset dodělat osobní linku, která se bude připojovat třeba tady takhle hnedka před těma kolejovýma spojkama, takže tady, bum bum. Tady budou samozřejmě kolejové spojky. Tady to spojíme a můžeme už tady začít dělat to hlavní nádraží. Můžeme klidně už začít takhle rovnou. Samozřejmě tady to můžeme už rovnou udělat takhle, že tady odpojíme jednu trať. A tady ta trať, asi tady můžeme dát ještě tu největší, tady bude v tom Davidově rychlost 80, všude konstantní. Takže tady takhle to můžeme přesně udělat. Takhle, tady plánuju, že ta trať povede k té vesnici, takže si ji tam můžeme rovnou dovíst. Takže tady bych to mohl nějak takhle zbořit. Takže pokud chcete posunout umístění koleje, tak to můžete udělat třeba takhle. No a teď, když to takhle krásně spojíme sem, tak vidíme, že tady je krásný místo na perónek. A tady bude třeba nějaký tunel, abych využil toho, že tady je vyšší kopec. A třeba sem může být nějaká vlečka, že tady třeba, já nevím, by se něco produkovalo, třeba na pošta nebo něco takového prostě. No a se tady udělám ještě pár těch, pár kolejí, tady udělám odbočku na tu vlečku. Tady může být už třeba jenom 70-kovej oblouk. A pak dál to bude třeba 50-kový, no a tady už to opustí ten davidovský okruh. Můžeme to udělat asi z kvarcu možná, jakože to je moderní. No a pak vám řeknu, jaký mám zajímavý plány. Takže takhle můžu to udělat klidně 3 bloky široký. A ten peron bude sloužit jako jediný dostupný peron pro vlaky, který pojedou tamhle směr. Něco na té uhelné magistrále, což mimochodem nádraží z uhelné magistrály nákladní musíme tady někde udělat. Což bude nějaký problém, protože ta uhelná magistrála je sice tady, ale to povede nějak takhle. Tak. Teďkon přemýšlím, jak to tady udělám, ale asi si tady vykopu celkově všechno. A teď si můžeme jít vrhnout do stavby toho S-bánu. Necháme to dvoukolejný, o tom už jsem asi mluvil. No a bude to prostě takový metro. No a samozřejmě tady budeme muset to vychytat nějak, aby byl možný přestup. Tak no samozřejmě nesmí chybět, abychom to tady napojili na nějakou trať. Tohle to mi vyšlo naprosto pěkně mimochodem. Takže takhle. Tak to vyšlo pěkně. Tady to povede chviličku odděleně. Vešlo by se sem esíčko. Doufám, že jo. Úplně přesně, takže krása. No a teď tady povedeme nějakou podzemní trať. Tady. Spawner. Emeraldový boty, obsidiánový brnění. OK. Krása, no
tohle to tady teda nechám, no. To je hodně zajímavý, co se mi povedlo najít. Každopádně tady si můžeme udělat klidně purpurový peron, proč ne? Začne třeba tady. Tak, jak to uděláme dlouhý? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, to může stačit. Krása. Jo, já jsem říkal, že Davidov postavím z toho, že jo, z andezitu. OK, tak to pak replacenu, to nevidím v tom žádný problém. Samozřejmě tady bude moje práce zase záplaty. Raz, dva, tři. OK, tak to jsem ani nečekal, že popravdě vyjde. Nevím, proč mám tady to jako v inventáři, no nevadí. Takže tady přindám samozřejmě záplaty. Výborně. Bum, bum, bum. Tady udělám water item s dovolením, protože nemám moc trpělivost, abych tady záplatoval. Výborně. Aha. A už tady musím otočit. No. Ten zastávek, ano. Ta zastávka bude samozřejmě zase 20 bloků dlouhá, pokud jsem počítal správně, pokud ne, tak doufám, že se toto video nedostane k našemu profesorovi na matiku, že ten by mě rošlapal a dal by mi high kick na spánek a už bych tady neměl možnost provázet videjka, hahaha. A samozřejmě 20 bloků dlouhý. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Výborně. To je moc. A tohle to je ideální, úplně přesně. Tak schválně, jak nám to vyjde tady s těma. Neříkej mi, že to vyjde úplně. Ne, nevyjde to přesně. Škoda, nevadí. Bum, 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 bum. Tak. Teďkon samozřejmě, protože jsem idiot a neumím stavět tratě, nebo respektive nástupiště, stanice, nádraží, tak si tady musím to replacenout a dáme si tady 464. Replace 444.5, 464, boom. Přesně takhle jsem to chtěl, což je ideální. A teď si ukážeme maximální obsazenost tohodle toho nádraží. Tak. Nevím, proč je tady tolik koní a krav, ale každopádně samozřejmě ty nátěry berte ještě s rezervou, jo, samozřejmě nebude tady všecko v najbrtu. Ale když se podíváme, tak možná ten prostřední peron bych malinko, ale jenom malinko prodloužil, aby ty rychlíky tady měly nějakou rezervu. Tak, krása. No a když se podíváme, tak abych řekl teda něco k těm vlakům, tak tady ten, teda dobře, půjdeme od prvního peronu. Tady ta 810 bude směr ta vesnice, 814 bude tady na jih směr ta uhelná magistrála, 810 s bafíkem to bude jedna z tady těch dvou, tady ta 814 úplně na konci bude druhá z tam těch dvou. Tady ta 814, která bude jezdit ve špičce, možná posilová. No prostě s pěti vozama, chápeme. Tak ta jezdí na velkou jitev. Tím naším S-bánem. Potom tady tato zrůdnost, tak to je rychlík. Má to tady jeden expresní vůz a pět normálních vozů a jezdí to s tady tou věcí. No, prostě nějaký jezevčík, nevím, co to je. Já vím, že to je freight na tom napsaný, ale není to tak špatný nátěr. A pak je tady samozřejmě osobák směr. Párek. Sečmeldou. No a teďkon bych se rád podíval ještě na velkou jitev, která je tady. On je to kousíček, jo, ty osobáky Davidov velká jitev nejezdí tak moc. Mohli by teda jezdit až do Příbramy, jo.
což možná někdy bude, ale ta velká ITF se mi jako v tomhle tom zamlouvá víc, i když teda velká ITF bude dobrá. Perony tady samozřejmě ještě nejsou hotový, ale proč jsme tady? Vy moc dobře asi víte, proč jsme tady, nebo asi tušíte. Protože když ty osobáky z toho Davidova přijdou do té velké jitve, a jak asi víte, tak v Davidově není moc volného místa na to, aby se tam nějak jako ty vlaky skladovaly, tak pro tuhle tu linku velká jitev Davidov hlavní nádraží bychom to mohli udělat takhle, samozřejmě tady ten terén to jako není vůbec hotový, to jsem tady dal jenom, aby tady prostě něco bylo. Ale ve velký jitvi, tady mezi velkou a malou jitví, malá jitev je tady jenom kousíček takhle, tak tady si dáme nějaký odstavný koleje na 814. Prostě to vypadá jako moderně a to se mi líbí asi nejvíc. Takže takhle. Potom samozřejmě tady u tohle toho nádraží, který se jmenuje Davidov město. Výborně. Podíváme se. Tam to už asi nebudu nějak prodlužovat. Tak, teď se podíváme sem. Teď jsme na Davidovském hlavním. Takže tady taky potřebujou nějaký vyhybky. Logicky. Neviděl jsem žádný hlavní nádraží, na kterém by nebyly vyhybky. Respektive viděl, ale to bylo ve hře Train Simulator 2 na trati. Co to bylo? Počkej. Bylo to mezi Hagenem a městem v Německu, kde je lanovka. Teď si přesně nevybavím, jak se to město jmenuje. Myslím, že Mülheim. Ale nejsem si jistý. A víte co? Můžeme se na to podívat. Vidíte? Je to Wuppertal. Tady samozřejmě Essen. Jo. Potom tady můžete vidět tady S8, S9 na Hagen. A tady to je ta lanovka. Takže vlastně ta S9, co jde na Hagen, tak jde pak po takovém S-bánu a tam jsou hlavní nádraží, jako Hauptbahnhof, že jo, tam máte na i jako samotných zastávkách. Ještě takhle. Krása. No a ještě tady někde musím najít místo, kde bych postavil to nákladní nádraží, takže budeme si samozřejmě rozšiřovat ještě terén. Tak výborně, tady jenom 752 000 bloků, to je úplný nic. Teďkon si to tady samozřejmě všecko musíme načíst, že jo. No a jak to tady teda uděláme? Já bych měl možná nějaký menší nápad, hele. Teď normálně mám docela dobrý nápad. A teďka to nesem skurvit, jo, hele. Takhle. Třeba. Bum. Bum. Takže. Mám plán. Celkem dost zajímavý plán, popravdě. Se můžeme dát třeba dioritovou zeď, aby to ladilo. Ale tu si se možná dám podle Vorteritu, takže 580, jo. Takže takhle. Lomeno set 580. Takhle. Výborně. A potom hnedka, jak dostavím ty zdi, tak vám o tom řeknu, sorry, že to protahuju, ale I think it's very interesting. Tak. Tady. Tidelands, přesně tady, ano. Bude
seřazovací nádraží, lomeno překladiště, lomeno všechno možný pro nákladní magistrálu. Tady bych to udělal jednoduše takhle, takže prostě klasicky dvoukolejně, takhle ne, takhle už se mi to tady začíná plíst a ono člověk jak natáčí hodinu v kuse a musí mluvit ještě k tomu, tak to je občas pěkně složitý. Toto by bylo, tady ne, to bude až za tím mostkem. Takže tady to povede chvilku klasicky dvoukolejně. Každopádně nejlepší bude asi si to tady za prvý všecko spojit. Takže si tady spojíme nejdřív ty dvě lokálky. Uděláme to takhle, hele. A tu špatnou kolej jsem si zničil, nevadí. Uděláme to takhle, hele. Bude tady kolej, která povede pod tím mostem. To bude dosti zajímavé. Ovečko, ty běž do prdele, děkuji. Krása, já se těším mimochodem, až to budu stříhat, jo, to bude krása. Říkám vám všem, že všecko bude krása, no. A on to tak asi úplně nebude. Snad mě to v půlce nebo mrzí. No to se nestane. Tak. Jak to tady udělám? To uděláme takhle. Vím, že můj komentář teďka je velmi záživný a když slyšíte 60krát, tak to uděláme takhle, takže to asi není úplně příjemný, ale hold, musíte se zvykat, no. A nesmíte přitom zlikat, to je rým, panečku. Takhle, no, ano, ano, přesně takhle, no, jo. Já přestanu, pardon. No a každopádně, tady to teďka snížíme. Tohle to úplně taky, takhle, ano. Takže tady to bude takhle. Takhle, výborně, no. Moje slovní zásoba je extrémně vysoká, proto musím říkat furt takhle. 580, výborně. Teď začíná ta pravá sranda, protože potřebujeme most, který bude takhle. Zase to slovo, já vím. Jedna kolej, druhá kolej, bum. Jak je to daleko odsaď? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže tady skončí ten oblouk. To znamená, že si to tady nejdřív takhle musím postavit. 5, bum. Takhle. Zase to slovo, takhle, ale teď jsem to řekl trošičku jinak, nevadí. Výborně, přesně takhle. Dobrý, tak už nám slovo každopádně, který budu furt opakovat a teď budu říkat slovo takhle. Což je dobrý plus. Mimochodem to slovo je celkem hnus. Takže. Teď to udělám
Zase jsem si ten stav zničil. Tak to udělám. Mám z toho chutí říct to slovo na to, ale nebudu ho říkat. Že bych pak z toho mohl ještě rok vzlikat. Čeština je těžká, já vím. Jo, dobrý. Výborně. Ty malý koleje budeme potřebovat ještě. Jo. Tady, když to přejede tu trať, tu uhelnou magistrálu, samozřejmě ještě jednou zdůrazňuju, že to není úplně hotový, nebo nebude, když to tady dneska dostavíme. Výborně. 43. Přejedeme to těma kolejema, a ještě jedna, OK. Výborně. No a to jsme se teda ty kole dobře rozvrhli v tom Davidovu. To bude pořádný úzel. No, ještě dodělat tu trať z parku a můžeme se projet nějakým rychlíčkem. Do prdele. Že to už je máš teďka. Omlouvám se. No a teďko on tady. Doděláme ten podjezd toho mostu. Malinko to prodloužíme. Tady samozřejmě dáme strmá stoupání, no prostě stoupání. A tady to bude bez stoupání, protože tady se budou skladovat dieselové lokomotivy. Tak, můžeme to jít zatím. Takhle, teď to řeknu, ano. No a doděláme si tady. Bum, hybky. A z Davidu, aby to bylo všecko. Tady bude ještě možná nějaká zastávka, ale na to už dneska kašlu. A teďkon bych jenom si chtěl postavit kosticov. Tak a tady jenom ještě v posledním timelapsu dneška si postavím úsek trati, která pak vede z Kosticova směr dál do města, který se jmenuje Markov. No, tak to by bylo všechno pro tady to video. Snad jsem to sestříhal na nějaký rozumný čas. Je to asi celkově kolik. No. Skoro 2 hodiny nahrávky, tak to nějak sestříhám na nějaký rozumný čas. No a každopádně doufám, že se vám toto video líbilo. Omlouvám se, že možná párkrát mi nějak nebylo rozumět, ale jsem teďka mluvil skoro 2 hodiny v kuse. No, 1.5 hodiny v kuse, řekněme. A to není vůbec možná ani zdravý. Ale to je jedno. Každopádně mějte se krásně, skládejte básně a toto byl i speciál za 400 odběratelů. Moc krát vám ve všem děkuju a jo. Traincraft, kdy si projedeme nějakou zajímavou jízdu za 400 odběratelů, bude brzo. Čau čau.